Takže čus lidi, já vás zdravím u našeho prvního videa ze hry Shake jsem Fidget a jdeme se podívat, co to tady teda máme. První postava se jmenuje Bulbasaur, cech mám docela slabý, no. Mám víc postav, ale taky na tuto, takže ve zbrojírně není nic, asi. Nic. To je lepší, ale tu houbičku se mi za to dávat nechce. Tady jsou taky luxusní věci. No, jsou dobrý. Do podzemí nemůžeme, ale co bych pro vás neudělal, hodíme tam houbičku. Mám vlastně 25. úroveň, teďka jsme dali 29. úroveň. Tady mám masitýho golema a tady mám ohavného gremlina. Takže jdeme do masitýho golema, protože ten ohavný gremlin mi prostě vůbec nejde. Zkusíme masitýho golema. No, ten taky nepadne, tady mi nepadne nic. Takže teďka bychom šli na moji novou postavu. Tady nic moc nemůžu dělat. Tady si dáme maximálně tak. Podzemku. Arenu. No. To přesno. Tak to jsem prohrál. Nevadí. Tady máme strašidlo. To už bych byl rád, prostě kdyby padlo, protože včera jsem dostal klidně od podzemka. A to strašidlo mi nějak nechce padnout. Yes! Yes! A máme epic boty, takže yes! Je to dobrý? Yes! Epic boty. Tady máme strašidelné album. Strašidelné album, to si pak taky možná koupím. Tady taky nic moc, to máme teďka v tom podzemí, že bych dal za houbu kostlivce. Ale to asi nepadne. Ten nepadne. Ten je na sílu. No, to ne. To možná tak v tom 15. levelu. No, to zase ne, to přeháním. Přesuneme se na další postavu. To je level 12. A tady ještě nevím z jakého důvodu. Ještě podzemko, prostě nemám klíč. Tak doufám, že mi nějak brzo padne. No, to bychom měli dát. Teda arenu. No, to jsme dali. Potom, až budu mít to podzemko, tak jistě, že tady budeme natéčet. Takže, já nevím, cože? Tak tady asi před chvílí byl kamarád. No, tady jaký, no. Co máme v hospodě, se mrknu. No, tady zase něco. Oh my god, epic! Yes! Epic! Normálně není epic event lidi a máme v hospodě epic! Yes! No tak to okamžitě berem. No jasn, tak nebudu váhat a berem. No prostě tak, to se nám povedlo. To je prostě úplně luxus. Yes! Epic v hospodě a není epic event. Oh můj bože, yes! Tak to je dobrý. Prostě to je nádherný. Jo, yes! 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 Přesunu se na další postavu. Korbant. Aha, to mi nepíše. Tak. Aha, tak počkat. Zkusím. Už jsem tam. Jo. To by mělo padnout. To padne. Prostě to arenu to dáme. Jo. Vidíte, je to o 6 levelů větší postava. A teďka bychom se mohli teda jít podívat do toho podzemka. Tady nám, no, tak to asi nepadne. No nevadí, zkusíme to za tu houbu jedinou, co máme. Nepadne to. Ale prostě už by se ho mohl dát. Mám ho tady už hrozně moc dlouho.
Dokonce včera mi skoro padnul. Tady nic, no tady už mi běží hospoda. Tuto je můj účet. No to bych bral, akorát, že no to je lepší jako docela. Akorát, že za těch 10 hub já si nechci dokupovat. No tady už jsme byli, takže se přesuneme ještě na jednu postavu. Jaký, že bylo heslo? Tak, myslím, že tuto. Ano, přesně. Tak. Tady jsme teďka dodělali. Máme další střep. Do zrcadla. Už mi chybí fakt jen kousek zrcadla. Mám to. To je taky na S15. To jsem si včera poskládal. To je no, docela náročný to bylo. Ale tak, je to dobrý. No, tady nic moc nemáme, no, takže vůbec nic. A tady jak na to tak koukám, tak taky nic. Do podzemka se můžeme jít mrknout, asi tady, jo, to je tak zatím pro nás nejlehčí. No, ten by taky mohl padnout už. Padne. Tak podělej, to bychom... Tady je docela velká šance, že bychom to mohli dát. Tady je velká šance, si myslím. Yes! Yes! Padnul! Yes! Yes! Druhý podzemko. No, nevím. Zatím si to tady nechám. A jdeme se mrknout, koho to máme teďka. No, tak to už nám nepadne. Ještě bychom se teda mohli podívat tady. No, počkej. No jo, půjdeme do ní, ale to nedáme, ne, to je moc velký level. No, to tak možná za ty 5 levelů by to mohlo padnout. Ale yes, epic. Akorát, že naštěstí, no. No, nevadí. Mohl by být jiný. A tohle asi už bude konec našeho videa, protože zatím žádný postavy už nemám. No jakoby mám, ale nevím od nich heslo, takže se pak podívám na e-maily, zjistím hesla a potom prostě s tím něco udělám. Takže zatím čus, čau.